Ze naší hospody vedou jen tři schody. To je ten důvod mám, že se jde tak těžko ven. A velká hra je ten, co písničku tvou. Nejrůznější existence přímýho. Člověku se zase, a teď jiný slova. Čím to může být, asi pivem, asi tím pivem a vínem. Do naší hospůdky vedou jen tři smůdky.